a pojede na ČTD. A jsem tomu napsala písničku jako reggae. Samozřejmě pro diváky v klasi je to v češtině, pro mě je to v angličtině, takže užijte si moje reggae. Samozřejmě mám rozladěné ukulele, takže pokud byste mi dali chvilku času, musím hodně se naladit. Yeah, oh, spinning in a bottle like a Superman, in the sky, ready to fly. Finally here, the sun is giving me the energy. Baby, happy in the spring. Oh, in the life, in the end, spring. This is to be a paradise. It is on. It seems to be did. Yeah, yeah. Kterou vám zaspívám.